Čau. Určitě jste si všimli totální nekvality a to je proto, že už přišla objednal jsem zrcadlovku, nebo ne objednal, koupil filtrovodu za 17, no to nebudu dispečinkovat, ale mám tu i v obrazovku pěknou, takže se vidím a je to úplně naprd, protože furt koukám do ní. No, je to Canon EOS 600D, myslel jsem, že budu mít 550, ale vzal jsem si 600, protože všecko mělo lepší nějak tak, protože je to, má stabilizaci v obrazu a takovéhle chujovinky, jo, nemá ale takový dobrý objektiv, jako bych bral, ale super. No, takže dá se říct tak, že mikrofon bude kvalitnější asi a budu natáčet ty mini filmečky. Takhle to asi ostříš, co? Já nevím. Já jsem to ještě netestoval nějak, takže sorry, jestli to bude nějaká divná kvalita videa, ale mám 16GB kartu, takže by to mělo být dobré a v pohodě. No, takže nějaké jenom takovéhle provizorní videjko teď natočím, jenom prostě, že už to přišlo a že můžu natočit něco, takže já zítra nahraju něco prostě makro záběry a takovéhle chujovinky. Jenom prostě fakt na test a potom už začnu nahrávat teda nějaký ty malé skeče, filmečky a takovéhle ty podobné věcičky. No, ještě bychom si mohli ukázat porovnání s tím starým foťákem. Basi, prosím, pozor, neotírej se o mě, prosím. Ale já vám to neukážu, protože nevím, kde ten foťák mám. Jo! To bylo trapné, úplně neskutečně. No, takže je to prostě Canon EOS 500-600D. Au! Hej, mě úplně dneska bolí malíček, ne furt. A úplně celou dobu, to je úplně strašné. No nic, já to jdu teda uploadnout jenom, aby prostě něco bylo na tom YouTubeku, už tam nic dlouho nebylo. Takže jenom tohleto, jenom provizorně. A to 4, ahojky, čauky, mňauky, uvidíme se zítra, nebo já nevím, kdy natočím video nějaké, teď už to nebude každý den. Bude to třeba v obden, nevím, prostě cokoliv, něco natočím, zítra je Majáles. Takže nejspíš bude něco z něho, jestli se tam dostanu. Jo. Typek, pereme kdy byl. Ale pěkně mě to osvětluje. O, co říkáš? Počkat, čumte na to. Já se udáním, rozmažu se. Jo, nevadí vůbec, vůbec to nevadí. Ale, check these out. Do prdele. Basi. Au, jau, já se zatáž za vlasy. Jdi pryč. Čau, vole. Ahoj. Ty dobré, ještě jsme klobouky. No. Konec. Já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videjka, nevím jaký kdy bude a počkat, já to zkusím vypnout přes. Kde je ten koko? Nechci být prostý, ale kde je? Jo, tady. Přes dálkové ovládání, takže čau. He. Ne, ono se to nevyplo. Tak, ahoj.